Čaute lidi, toto je moje první video na tento kanál, kde budu točit hry o fotbale. Protože mám svůj nový fotbalový kanál, ten vám vyjede tady zrovna. A právě kvůli tomu, jak to říct, teďka začíná venku zima, koukejte se k mně sami. Vidíte, nesvítí už tam slunce vůbec nic. Takže bude hrozná zima a nebude se moc hrát fotbal. Ten můj fotbalový kanál furt budu mít. Budu na ní, když se točí nějaký jiný videa, jako taky o fotbale, ale nějaký jiný, třeba short jenom, než skončí zima a začne léto. Ale tak toto je právě ten kanál, takový ten, který vyřeší náš problém. A to je, že na to budu točit hry, taky jako je to můj fotbalový kanál, bude to o hrách, takže jako nepřijde to o nějaký oždělatý nový videa. A teď bych rád, kdybyste mi dali follow na můj TikTok, kde budu taky točit fotbal, a i když bude zima, tady zrovna. A moc vám děkuju a nevím teda kdy vyjde, ale někdy tento týden by měl být nový video. Moje první video, no druhý už, nepočítám toto. Jo, tak si těšte, mějte se moc hezky a čaute!